Tradičním příjezdem Martina na bílém koni pod Bílou věž odstartovala 11. listopadu 2018 ve městě a okolí zimní turistická sezóna. Přeji vám krásný dnešní den, ochutnejte dnešní pochutiny a setkáme se někde u svařáčku. Děkuji. Akce do historického centra přilákala stovky návštěvníků. Celé odpoledne lidé mohli ochutnávat svatomartinské rohlíčky, svatomartinské víno a mnoho tradičních lahůdek. U stánku bylo možné zakoupit nejrůznější adventní výrobky. Velkou pozornost zaujala například stánkařka, která prodávala nádherné růže vyrobené ze dřeva. Na pódiu probíhal program pro všechny věkové generace. Křtily se propagační turistické materiály a veřejnosti se připomnělo, že zimou turistická sezóna v Hradci Králové a na Hradecku rozhodně nekončí. Takže ať se těm materiálům v životě daří a ať dělají radost vám všem. Děti, které nesly křestní jméno Martin či Martina, se mohly svést na bílém koni. Atmosféru si lidé užívali. No, myslím, že ta atmosféra přece jenom ani to je taky už přiznání ty zimy, která se nám blíží. Takže je to pro děti moc hezky podívaná přece jenom. V doprovodném programu byly zahrnuty i ukázky kovářského řemesla, volné prohlídky kaple svatého Klimenta a katedrály svatého Ducha. Lidé se mohli také na historické centrum podívat z bílé věže za poloviční vstupné.